tohle to je neuvěřitelný. Vlak je jedna úžasná stará hra od Miroslava Němečka, na kterou já jsem udělal recenzi a potom jsem ji streamoval. Je to hra z mého mládí, kterou si pamatuju a je úplně úžasná. A Anton si řekl, že prostě udělá mod, ve kterém udělá nové levely, které budou za prvé pro něj, jakožto prostě jeho mod, za druhé pro mě, jakožto něco na zastreamování, což je skvělá záležitost a moc se na to těším. Yes, yes, it's it, strujím. Ano, BRB, brb vlak na skutečném hardwareu. A lidi, na co tam pracovali, jsou Jeremy, Tade, Jmelý, Muž odpad kreativity, Flames a Anton. Každopádně jo, pojďme na to skočit. Let's start with gaming, takže v první řadě tady vidím místo, které bych jako chtěl vybrat jako první. No, nedáte si pokoj a nedáte, cool, já jsem debílek, okej? Okay? Víte co, první smrt, to je výročí, okej? Okay? Pojďme oslavit první smrt. Jako zatím tohle je celkem cool level, opravdu vyzývá bytost prstů a i trošku mozek dokonce, což je samozřejmě krásné. První smrt, super! Jo, tady nevidím nutně pořadí, myslím si, že to akorát vypadá tak pěkně esteticky, řekněme, jo? Snile, nečteš chat, přestaň hrát a čti, ano. Já mám pocit, že tohleto jste udělali jenom abyste mě nasrali. Nemyslím si, že to bude až tak těžký, jenom mě to prostě připomíná úplně moje PTSD z toho jednoho levelu v původním vlaku, ve kterým jo, je to taky plný stromů. Už teď jsme u třetího levelu a hra nás vyzývá celkem dost silně na to, aby jsme prostě protahovali svoje prsty, což původní vlak začal dělat až okolo nějakého možná také, nevím, 15. levelu, možná až kousek dál, takže jako obtížnost už celkem stoupá. Na první pohled nevidím vyloženě žádný pořadí. I guess, že nejradši bych prvně vzal ten dick uprostřed, to by možná bylo nejvíc prosíravé. Tak, teď bych vzal jablka. Člověk nechce riskovat, mohl bych to vzít naraz, ale měl bych strach, že potom jakoby sežeru vlastní prdel. A, okej, okay. Tak jenom mám v prdeli ruce. Pojďme začít z jabky, okej, okay. Ty jabka mi přijdou takový dost jako bolavý místa. Tohle to už bych jako mělo být hotovo, jo. Ale je to opravdu enjoyable, zatím si užívám tyhle ty levely. Bože. Ale jako hej, je to pořád lepší než ten level z původního vlaku, víte, který myslím, tam ten level. Ten level, o kterém se tady nemluví, okej? Okay? Oh! Ale ne, ne, ne! Takhle to nefunguje, ne, fuck! Shit! Oh. Víte co, teďkom už to zvládnu. Ale rozhodně je tohleto pořád mnohem lepší než tam ten level z vlaku, který absolutně nenávidím do prdele. Já hádám, že nesmím brát ty políčka, na kterých nejsou diamanty, protože jakmile půjdu na políčka, na kterých nejsou diamanty, tak to mě dostane do té fáze, kdy už... Ale mě to tady nutí celkem, jakože... OK, pojďme tomu dát všechno, co se do nás vejde. Možná, že tohle je ten způsob, jak jim to udělat. Ano! Jesus, fuck! Ne! No! A teď už můžeme kličkovat takhle. Ne, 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 ne! What the fuck? Yes! Oh, můj bože, ano. tenhle level mi dal zabrat, ale pokračujeme dál. Jo, vzít co nejmíň, I guess, aby jsme se tam na konci dokázali vymotat. KSČM level? Ano, rozhodně. O, ano. Jo. Mhm. To jsou ty třešně, které nám nejvíc ničí náš život. Okej, okay, jo, tohle to bylo chytrý. No! Já mám pocit, že tohle opravdu budu muset udělat tím způsobem, jakým to mám udělat a nemám to prostě obesírat. Mě baví čízové strategie, ale uvědomuji si, že když hraju hru, která je víceméně puzzle hra, takže není nejlepší nápad čízovat, protože většinou vy nedokážete vytvořit lepší číz, než to, co vymysleli autoři levelu. Hrajete tuhle tu hru a říkáte si, vždyť tohle je jenom malé ruce hra a ona je to ve skutečnosti i malý mozek hra. Ne. Jestli to teď nevíde. Oh yes, ano. Takže bylo to jenom o mojí debilitě a o tom, že jsem si špatně rozvrhnul, kde začnu. Vlak dělá boom, jej, vlak.
Ok, to byl velký mozek move, tohle to bylo hodně jako takové, zase, že jsem debílek, ale tohle ten level se nezdá jako extrémně komplikovaný, tohle to vypadá jenom prostě jako hodně lineární záležitost, kde se nemusíte úplně rozmýšlet, co vezmete dřív, co vezmete potom, spíš prostě jenom najít ten správný způsob, jak mačknout tlačítko, které je samozřejmě pod stolem, takže to trošku to komplikuje, ale easy business. Mně se líbí, jak tam máte ještě takový ten čtvereček na konci, jako pro případ, že by se vám opravdu klepaly prsty, tak aby vám to absolutně zničilo váš život. Už drž hubu, Franto, a co je ten SMS nos? Ech, to je sračkada. Bullshit. Nevím, jestli bylo teď úplně nutné, abych pobral všechny ty bobíky tady na začátku, stejně jako tady. Zbytečně si to komplikuju a uvědomuju si, že to jsem neměl dělat. OK. Tady nesmím nic brát, jinak se tam nevymotám tamhle v tom jednom, v té jedné díře s tím jedním drinkem. Tohle to je nice level, který mě vlastně nutí, abych se vyhýbal všem překážkám, jenom kvůli tomu, abych se dokázal vymotat tady okolo toho jednoho drinku. Nice! A tenhle ten level upřímně měl výzvu a ne takovou, která by mi chtěla znásilnit prdel. A to je příjemné, rozhodně. Nevypadá to vyloženě jako pořadí, ve srovnání s některými levely na začátku, které byly absolutně jako možná too much, tak tenhle ten level je takové příjemné uvolnění. Nice. Ok, tohle to mě nutí, abych používal mozek, to se mi nelíbí. Opravdu mě to nutí, abych používal mozek? Není to jenom zdání? Jede vlak, jede po silnici. O můj bože. The computer world. Tohle to bude bolest. Mně se líbí, jak pěkně využíváte ty matoucí volný místa, jakože občas tam necháte volný místo, který je opravdu potřeba využít a občas tam necháte volný místo, který když využijete, tak prostě tím zničíte svůj život. A teď jsem si tady zničil život. To nebylo moc roztomilé, ok? Mozek, prosím, mozku, neopouštěj mě v tento těžký moment. Potřebuji tě víc než kdy předtím. O, on mě opustil, ten hajzl. Víte co, nečekal jsem, že to bude takhle heavy. Je to rozhodně heavy kok, rozhodně to mi to ničí život, ale takovým tím dobrým způsobem. Představte si, že jsem tam nevynechal ten jeden počítač. Teď si jedu takhle dolů a mám to v kapse. Nemám to v kapse, o můj bože, ne! Ty po mně budeš chtít, abych začínal doprava? Ne, ono to půjde, já jsem jenom, víte co? Půjde to, musím si věřit. I believe I can vlak, ok? Co dělám? Ty jsi hloupej, hej, snejle! Malý mozek! Pojďme to zkusit prostě routovat trošku jinak. Ok. Ok, já jsem jenom hloupej. Já jsem si neuvědomil, že tam ten počítač není na tom jednom místě a to způsobilo moje mozkové problémy. Moc to komplikuju, jako obvykle. Závada není na straně počítače, ale na straně člověka. A teď byla závada na tom, že jsem se rozhodl nezabočit doleva. Easy business, bro. Dobře, takže máme tady hodně krav a hodně týpků. Krávy, vole, ne, nikdy. Nikdy krávy nedvyhrají nade mnou. Tohle to je hodně jakože, ne, ano, tohle to přesně taky nenávidím, ale takhle, neříkám, že to je špatný game design, nevím, že to je prostě hardo. Levely, ve kterých musíte následovat svou vlastní prdel. Ano. Tak, a teď to vezmeme doprava. A teď jenom, aby mi to tady vyšlo a nezničil jsem si svůj vlastní život. Nice, ok, tohle to byl zajímavý level, tohle to bylo zajímavý. Ok, je tady málo slonů, ale i to málo slonů může být problém. Ok. Ok, pojďme tady vzít slona. Let's go a jo, pojďme do cíle. Barakáky, já nevím, koláčové vaječníky, všude kolem nějaké zmrzliny. O, fakt ne. Malý mozek, jo. Tady má někdo malý mozek, ale neumřel jsem, ok? Mám malý mozek, ale neumřel jsem. Dokázal jsem se postavit na nohy, i když jsem dopadl až na dno. Epic. Flamb. Ano. Kde, what? Oh můj bože, já jsem se neviděl. Já jsem neviděl, kde jsem. Wait, what? Kde jsem? Já tam nejsem. What the fuck?
What the fuck? Wow, what? What the fuck? Můj level rozbil vesmír, ano. Tohle to byl určitě bug, každopádně, víte co, já jsem rád, že můžu rozbít hru, obzvlášť, když je to hra udělaná pro mě, kterou můžu rozbít, takže já bych to bral jako úspěch, tohle je skvělé, ok. Zkusíme to, dáme tomu šanci, dáme tomu, prostě, trošku energie. A co jinak doma? No, víš co, jde to, ne, tyhle ty stromečky jsou pěkně na píču. Antone, ty kundo. Antone, ty kundo, potahal jsi mě. Já to cítím. Byl jsem potahán. V skutku. What? Chtěl jsem říct, že bych možná mohl vzít jeden strom a pak jít sem, ale myslím si, že tam to vychází na vagónek přesně, nejsem si úplně jistý, samozřejmě nevím, nemám to nějak vyzkoušený, jo, dude. Ale hej, pojďme tomu věřit, že to mám udělat takhle. Pokud jsem na to teďkom přišel, tak se cítím tvrdě, ok? Ne! Tak co? Tak co, ukážeš mi cestu? Do prdele, ok. Našel jsem ten způsob, jak to udělat, protože zbytek levelu už bude labůžo. Ale tohle to je prostě znásilnění prstů na jiný úrovni. A dalo mi to příjemnou katarzi z toho, že jsem odhalil prostě tady tričky zlého černokněžníka a přišel jsem na to, jak vyřešit tenhle ten level, takže kudos, jo? Nenechat moje sausage fingers, ať zničí moji epic game, jo? Tak. Yes, nice, OK. Wow, omg, ty jsi mi to číznul, tohle není to předepsané řešení, co jsem navrhnul. Ale pořád je to dobře udělaný level, i to řešení, které jsem našel já, tak mi přišlo jako ghoul. Jasně, že pro ně musím vzít tento peníz, možná jako druhý, I guess, pravděpodobně by nevadilo, kdybych ho vzal jemně později, ale... O můj bože, OK. Takže peníze jako první. Jako finále vzít tamten lens, jo? Potom prostě jenom pobrat vína. Easy business. Nice level. Opět. Rozhýbal jsem svoje mozky. Oh, si to zdelšuje zbytečně. Jo, jako vidíš to. Máš různé způsoby, jak to udělat. Některé jsou cheesy, některé jsou komplikovanější. Ale hej, vždycky mají stejný cíl. A to je ta brána, víš jak. Tím, že mi tady dáváš klikatici z dotiku, tak to mi dává na znamení, že budu potřebovat být krátký na to, abych se vyrovnal s těma komunistama. Ok, dobře, tak tohle to bylo hodně jako malý mozek play. Jako dost možná to teďkom budu muset obět. OK. Takže jo, to by fungovalo. OK, takže prvně vezmu to, co jsem vzal z těch třešní, potom vezmu ty dorty nalevo a potom vezmu ten zbytek třešní a všechny zbývající dorty. OK, tohle to vypadá jako velký mozek play. OK, držte mi palce, abych se nestrapnil před svými spolužáky, kteří prostě se koukají, jo. Shit, ne, to byla chyba. Tohle to byla chyba. O můj bože. Wow, OK. Tohle je podpásovka. Jak tohle to udělat, abych potom vlastně se dokázal nějakým způsobem vymotat, když už teď z toho, co jsem zkoušel, byl můj vlak moc dlouhý na to, aby to tady zvládl prostě psychicky. Je to nejmenší počet třešní? Není. Zůstaň v krabici. Říkám si, že to bude možná to řešení, protože to výjíždění ven mi to akorát komplikuje. Vzhledem k tomu, že tady je jenom jeden vstup, tak by se to možná hodilo. Každopádně díky za hint, pokusím se to využít. Fuck! O jediný malý cecík. Tohle je opravdu level, který využívá na 100% váš mozek. Je to něco, na co jsem nebyl připraven. Oh, nice. Jezu Kristo, jenomže teď umřu. Oh, fuck. To mě zatraceně baví sledovat můj výtvor. Jakože rozhodně se ti ten level povedl, protože to pravděpodobně má jenom jedno jediné řešení, na které prostě musíš brute force přijít. Tak kolik dnes bylo rumíků, přesně tak. Zatím ještě žádný, ale mám pocit, že zlo takhle bude pokračovat dál, tak jich pár přijde. Musím začít vždycky s tou vnitřní tratí, jinak nikdy neuspěju. Nesmím brát ani o třešeň víc, abych dokázal udělat to druhé kolečko. Jo, tohle je přesně to, o čem mluvím. Ono to vždycky tady dá tu jednu,
jednu třešničku navíc, která je úplně, ale úplně na hovno v tom, že vám zastaví cestu. Tak druhý průjezd, to znamená, že to beru takhle a vezmu to takhle. Mhm. Jo? Wait, já jsem to vyřešil. O můj bože, já jsem to vyřešil. O můj bože, a teď umřu, že jo? Tohleto mi dalo zabrat. Dezod. A poslední level. Tohle totiž posílal Anton na server a ptal se, jak to udělat těžší. A ta původní verze tam měla jeden celkem jednoduchý cheese. A... O, ten cheese tady pořád je! Yo, I'm a cheese this man's whole career! Okay. Time to cheese, guys. Je mi líto, Antone. Tak, vybereme to tady pěkně pořádně, jo? It's not personnel, Anton! Yes! A vím, že tohoto byl omyl, tohoto tam nemělo být, měla být tam ta opravená verze, o které jsme se bavili právě na serveru, protože si to pamatuju, vybavuju si to. Každopádně, I did the cheese, omlouvám se, že jsem did the cheese, věřím tomu, že teď určitě po tomhle streamu uděláš tu verzi 0.01, ve které, kromě toho, že bude fixnutý tam ten flamezoom level, tak bude opravený tento poslední level, aby se nedal číznout, každopádně hodně povedený, rozhodně. Já jsem jakože all in do jakéhokoliv prostě vlakového kontentu, který vznikne kompletně nově, nebo i jenom prostě jako modifikace nebo úprava malá, takže jo, end, oh. Jo!